Juraj den po svých narozeninách drží v ruce cenu pro nejlepšího hráče zápasu utkání s Teplicem a výhra 6-0 spokojenost. Tak lepší dárek jsem si asi přát nemohl, škoda ještě, že ten gol standa tečoval, tak by to mohlo být a trošku lepší, ale vůbec mi to nezazlívám. Jak si tu situaci na hřišti viděl, protože dlouho v zápise od utkání u střelců figurovalo tvoje jméno? Tak já jsem se to dozvěděl vlastně až po zápase a nereagoval jsem na to špatně. Pověz mi o utkání a o té střelecké fazóně celého týmu poslední 4 zápasy, skóre 19-0. Tak já jsem rád, že se týmu vlastně takhle daří a snad to bude takhle i pokračovat dál. Když odmyslíme tu branku, tak si předvedl skvělý výkon, hodně sebevědomý, tak cítíš, jak roste tvoje minutáž, že se i ty výkony tvoje na hřišti zlepšují, že si víc věříš? Ano, to cítím, ale myslím si, že bych potřeboval ještě víc získat herní sebevědomí a nějaký klid ve finální zóně. Ta branka nebo ta asistence na standu Tecla znamená, že střelil utkání 2 góly a posunul se do čela střelecký tabulky Fortuna ligy, tak to je taky hezký moment. Tak já jsem jedině rád, já mu to přeju. Když jsi střídal, tak tě nahradil Everton a to byla taky důležitá událost pro Slávy, že se uzdravil a že je schopnej naskočit. Tak Eve určitě předvádí skvělé výkony a týmu bude určitě jenom pomáhat. Když jsi střídal, tak diváci skandovali tvoje jméno, to je krásný pocit, ne? Tak ještě jsem to nezažil, no, akorát škoda, že to nebyl gol, no.